Tak dneska pokračujeme v listu Římanům 8. kapitole. Tak můžeme se nalistovat na Římanům 8, 31 až 34. Tak tento týden měl jsem rozhovor s nějakým pánem a řekl mi během rozhovoru, že nemůžeš jít někam ve světě, kde je to bezpečné. Řekl, že dneska všechny věci nejsou jasné, nejsou jisté, teroristy jsou všude a už není bezpečnost ve světě. A minulý týden jsem viděl video nějaké politické stránky tady v České republice. Ten pan mluvil v Evropské parlamentu nebo Evropské unie. Pan řekl, že nechceme vyměnit naši bezpečnost za imigranty nebo ani za euro, protože Evropské unie se snaží donutit České republiku, aby vzali nějaké imigranty. Podobně říkají Poláci. No, Poláci taky nechtějí přijmout nějaké lidi, protože chtějí bezpečnost. A bezpečnost je důležitý pro většinu lidí. Lidi chtějí bezpečnost. Bezpečnost odstraňuje strach. A když společnost je plný strachu, tak to může být velmi paralyzující. Bezpečnost zabraňuje zranění, poskytuje stabilitu a mír, zvyšuje produktivitu a zvyšuje morálku. Tak bezpečnost společnosti je velmi důležitý a zodpovědnost vlády, zodpovědnost státu je chránit lidi, je poskytnout bezpečnost. Protože je to už společnost lépe funguje, když je bezpečnost. A v listu Římanům na konci 8. kapitole Pavel je zaměřený na bezpečnost našeho spásení. Spásení v našich životech. Když člověk neví, jestli budou v budoucnosti, jestli budou v nebi s pánem, nebo jestli budou v pekle s ďáblem, tak člověk může být velmi nestabilný v jeho duchovním vztahu s Bohem. Když chodíme pevně s pánem, máme jistotu. Ale když člověk neustále se bojí, jako kde bude strávit věčnost, když člověk se bojí, že možná ztratí své spásení, nebo možná budu mít, nebo nebudu mít zítra, tak to může být velká překážka v našem křesťanském životě. A dále to vysílí tvou duchovní sílu. A potom tvůj záměr není na Krista, tvůj záměr na sebe. A jestli, co je tvůj duchovní stav před Bohem. A Pavel už učil, jak můžeme být ospravedlněni před Bohem, jak můžeme stát před Bohem jako spravedliví. Je to skrze víru, pouze skrze víru. A potom 8. kapitoli už vidíme několik týdnů, že pán Bůh chce dokončit jeho dílo spásený a posvěcený v našich životech. Jak jsme viděli poslední, Římanům 8, 28 až 30, že pán Bůh nakonec chce nás i oslavit. Nejenom, že rozhodl před věčnými časy nás zachránit a posvětit, ale chce nás oslavit. To znamená, že od strany pozůstatky hříchu v našich životech a obleče nás se svatostí a jeho slávou. A na to můžeme se těšit jako věřící. Ale Pavel viděl, že budou lidi, kteří nebudou se s ním souhlasit a skrze celý list Pavel mluví jako právník. Pavel vždycky předpokládá, jaké otázky, jaké myšlení, jaké argumenty lidi budou mít proti jeho učení. A v těch verších, verš 31 až 39, na konci 8. kapitoly, Pavel už předpokládal, jak lidi řeknou, jo, pan Bůh možná nás předem poznal, možná nás předem určil, možná nás povolal k sobě, možná nás ospravedlnil a říká, že chce nás oslavit, ale možná člověk může ztratit se spásený. A Pavel v těch verších popisuje, jak naše spásený je jisté. Že to zůstane, že nemusíme se bát, že ztratíme své spásení. A v těch verších Pavel jasně popisuje,
jak můžeš mít jistotu tvého spásení. A dneska chceme jen zaměřit na verše 31 až 34, a proto teď chceme přečíst a potom rozebereme ty verše. Tak Římanům 8, 31 až 34. Co tedy k tomu řekneme? Je-li Bůh pro nás, kdo proti nám? On neušetřil vlastního syna a za nás, za všecky, jej vydal. Jak by nám spolu s ním nedaroval všechno? Kdo Bůh žaloval na Boží vyvolené? A kdo bude žalovat na Boží vyvolené? Vždyť Bůh je ten, kdo ospravedlňuje. Kdo je ten, který je odsoudí? Vždyť Kristus Ježíš, který zemřel a byl i vzkříšen z mrtvých, je na pravici Boží a přimlouvá se za nás. Tak v těch verších vidíme 4 důvody, proč tvoje spásení v Kristu je jisté, je to bezpečné. A proč nemusíš se bát, že ztratíš své spásení. A první, jsou 4 důvody. Nejprve, Bůh je tvůj ochranec. Druhý důvod, Bůh je tvůj vysvoboditel. Třetí důvod v těch verších je, že Bůh je ten, který tě ospravedlňuje, nebo ospravedlnil. A Ježíš je tvoje zastánce. Ale Pavel viděl, že budou námitky proti tomu, co učil. Viděl, že lidi budou mít nějaké argumenty proti tomu, že Pán Bůh dokončí jeho dílo spásy v našich životech. A na sledujících verších, nebo v těch verších, Pavel používal různé řečnické otázky. A řečnická otázka je otázka, která nepotřebuje odpověď. Odpověď je na snadě. Že je to tak jasné, že člověk nemusí ani reagovat, protože je to jasná odpověď. A to je forma argumentace, který Pavel používá v těch verších. Jeho záměr bylo, že chtěl, aby lidi pochopili jejich pozici před Bohem. Aby lidi pochopili, kde stojí před Bohem, co je jejich duchovní stav před Bohem. A jestli lidi budou mít nějakou jistotu ohledně jejich spásení, jestli budou mít držet, nebo jestli mít jejich spásení, nebo ztratit své spásení, tak Pavel věděl, že musí vědět aspoň ty 4 věci. Nejprve, Bůh je tvůj ochránce. Pavel řekl, co tedy tomu řekněme? Jako, co přidat k tomu, co už řekl? Protože verš 28, Pavel tam učí, že Bůh všechny věci spolu působí k dobromu v našich životech. Pro nás, kteří milují Ježíše. A potom řekl, že Bůh nás předem poznal. To znamená, že před věčnými časy Bůh rozhodl vejít do vztahu s námi. A proto nás předem určil ke spásení, abychom byli usmířeni s ním. Jak nás spásit, jestli ne nás povolá, tak Bůh taky ty lidi povolal. A které povolal, ty taky ospravedlnil, prohlásil za spravedlivý skrze jejich víru. A taky ty, které ospravedlnil, ty taky oslavil. Pán Bůh oslaví ty lidi. Tak Pavel dále říká, co tedy řekneme? Co můžeme přidat k tomu, že naše spasení je tak jisté, že Bůh vesmíru nás povolal ke spásení, prohlásil nás za spravedlivého, tak jak můžeš zlepšit na to? Co může přidat k tomu, abys měl jistotu, že patříš Ježíši? A samozřejmě odpověď je očividná, jo? Že to je tak jasné. Tak nemůžu říct nic víc. Že jo? Co, jak můžu lépe dát někomu jistotu, že patří k Bohu, že Bůh před věčnými časy inicioval jejich spásení? Bůh rozhodl vyjít do vztahu s takového člověka. Jak můžeme zlepšit na to, že když Bůh řekl, že oslaví ty lidi, že budou v nebi bez hříchu, s oslaveným tělem a úplně svatý a budou uctívat Boha. A Pavel dále řekl, je-li Bůh pro nás, kdo proti nám?
S těmi otázkami je to, jak člověk stojí před Bohem v jeho soudním síni. A kde Bůh se ptá, nebo Pavel se ptá různé věci a říká, že je-li Bůh pro nás, kdo proti nám. Když Bůh je ten, který je náš soudce, Bůh, který je svatý, Bůh, který nás zachránil, Bůh, který před věčnými časy rozhodl nás zachránit z jeho milosti, a když ten Bůh je pro nás, tak kdo může být proti nám? A co je, vidíme tady slovo nás, o čem Pavel mluví? Tak toto slovo nás popisuje my, kteří jsou popsány ve verších 28 až 30. A jsou ty stejný lidi, kteří milují Boha. Ty stejný lidi, kteří v jejich životech Bůh všechny věci, spolupůsobí věci k dobrému v jejich životech. Jsou stejný lidi, kteří Bůh předem určil, poznal, který předem Bůh určil, který Bůh povolal ke spásně, který Bůh ospravedlnil a ty, kteří Bůh jeden den oslaví. Když Bůh je pro nás, pro nás jako věřící, ty lidi, kteří Pavel popsal, jak Bůh je zachránil, tak jak může mít být někdo nebo něco proti nám? A když Bůh je pro nás, tak je to jedno, kdo je proti nám, že jo? Když Bůh je pro nás, je to jedno, kdo nebo co je proti nám. Bůh je pro nás, jak Bůh není pro nevěřící. Bůh je pro tebe jako věřící, jak Bůh není pro ostatní lidi ve světě, který ho neznají. Bůh je pro tebe tolik, že Bůh poslal jeho syna. A to říká Pavel v dalším verších. Ale když Bůh je pro nás, tak to všechno vyřeší, že jo. A David neměl strach, protože pochopil, že Bůh byl pro ně. Žalm 27, verš 1. Hospodin je světlo mé a moje spása. Koho bych se bál? Hospodin je zaštita mého života. Z koho bych měl strach? Jo, když Bůh je pro tebe, když Bůh je pro nás, nemusíme se bát. Nemusíme se bát, co se stane a v tomto životě. Nemusíme se stát, co se stane s námi po smrti. Protože Bůh je pro nás. A Bůh, který inicioval naše spásení před věčnými časy, nedovolí něco v tomto životě, aby nás vytahl z jeho ruky. Aby ukradl nám naše spásení. Bůh nedovolí něco, který vezme od nás Kristovou spravedlnost, který přičetl k nám, kde jsme uvěřili. Boží dílo spásení, který inicioval, který začal před věčnými časy, takové dílo nikdo nemůže zmářit skrze jejich obvinění nebo nějaké pokušení, nemůže odstranit naše spásení nebo nemůže vzít naše spásení. Bůh je pro nás. A jakýkoliv člověk, který přijde, i Satan, který přijde a chce nám obvinit, jen musíme pamatovat, že Bůh je pro nás. Bůh je pro nás tolik, že poslal jeho syna, aby vzal naše hříchy a trest a hanbu a všechno na sebe na kříži. Bůh je pro nás do takové míry, že poslal jeho syna, aby usmířil nás sebou. Svět, naše tělo a i Satan prací proti nám, proti Bohu, ale skrze víru Bůh nám odpustil za naše hříchy. A i svět, celý svět a Satan nemůžou vzít naše spásení. Nemůžou nám ukrást naše spásení. Člověk nemohl si zasloužit své spásení a člověk nemůže udělat něco, aby ztratil své spásení. Člověk může získat Boží kázeň skrze hřích, jo, ale nemůže ztratit jeho
v novou pozici jako Boží adoptovaný dítě. Jako Boží adoptovaný syn. My jsme od té doby součást jeho rodiny. A protože Bůh je pro nás, Bůh bude nás chránit a chrání naše spásení. Chrání to, co nám už slibil, že on nás osláví. Pamatuju jedno, kdy jsem byl student na univerzitě. Jeden den byl nějaká skupina kluků, asi 4-5, který chtěl utočit na mě. Dělali nějaké šikanování na univerzitě různým studentům. A byl jsem sám. A byl jsem v hale, v baráku nebo budově, kde jsme tam bydleli. A 4 nebo 5 byli přede mnou. A to byl já proti ním. A já jsem se bál, nevěděl jsem, co se stane, ale viděl jsem, že chtěli něco udělat. Ale měl jsem kamaráda a on byl karatista, měl černý pás, nebo možná druhý černý pás. Asi jeho výška byla kolem 193 cm. Byl velmi silný. A najednou, když byli přede mnou, najednou jeho noha jeho noha prosvištala kolem mého ramena, takhle, jo. A byl jsem jako, co se děje. A okamžitě ty kluci utekli, všechny pryč. Proč? Protože někdo byl se mnou, někdo byl pro mě, byl větší, mocnější, schopnější a ostatní utekli. A když Bůh, který je stvořitel vesmíru, který je daleko větší a mocnější, inicioval naše spásení před věčnými časy, jak ten Bůh, který je tak veliký a mocný a schopný a silný, může dovolit něčemu v našich životech, aby vzal od nás našeho spásení, aby vzal Kristovou spravedlnost od nás, který Bůh už přičetl k nám skrze víru. To by znamenalo, že náš hřích, nebo pokušený, nebo ten člověk, nebo Satan je mocnější než svatý Bůh, který slouží jako náš ochránce. Když Bůh je pro nás, je to jedno, kdo nebo co je proti nám. Nemůžu stát před Bohem, který je náš vítězný král a který je náš všemohoucí Bůh. Bůh nedovolí, aby něco nám ukradl naše spásení. A druhý důvod, proč naše spásení je bezpečné v Kristu, je v dalším verši, verš 32, je protože Bůh je tvůj vysvoboditel. Další řečnická otázka. On neusetřil vlastního syna, ale za nás, za všecky jej vydal. Jak by nám spolu s ním nedaroval všechno? Tak Bůh odpovídá na první otázku s další otázkou. Protože Bůh řekl, když Bůh je pro nás, kdo může být proti nám? A odpověď na to je, že Bůh poslal jeho syna. Když Bůh je tolik pro nás, že poslal jeho syna, tak to nemá smysl, že něco může ukrást naše spásení. Řekl, že Bůh poslal je vlastního syna za nás. Že Bůh neusetřil jeho syna. Bůh usetřil syna Abrahama, že jo. Pamatujete, když Abraham byl ochotný obětovat jeho syna pro pána a pán mu dal baránka, ale Bůh neusetřil jeho syna. Bůh poslal jeho syna jako oběť za naše hříchy. Bůh ho vydal za nás. Za nás všecky. A kdo jsou ti, za který Bůh poslal jeho syna? Za ty, který předem poznal, určil, povolal a ospravedlnil a jeden den oslávil. Pro ty, kteří milují Boha. Verš 28. Bůh za nás poslal jeho syna
jako oběť za naše hříchy. A jeho láska byl tak velký, že Bůh tak radikálně jednal, aby nás zachránil. Tak proč Bůh by dovolil nějakému pokušení, nebo hříchu, nebo člověkovi, aby vzal od nás naše spásení? Nebo to Bůh, tak Bůh miloval, miluje svět, že dal svého jediného syna. Proč? Aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. To je největší projev lásky v historii světa. Že Bůh z jeho lásky poslal jeho dokonalého syna. Jeho syn, který byl úplně svatý, bez hříchu, nikdy nespáchal nějaký trestný čin, který nikdy nepoužíval ani jedno špatné slovo, nikdy nehřešil v žádném způsobu, poslal jeho syna, aby zemřel krutou smrt za nás. Jeho láska byl tak velký, že dal jeho nejdražší, největší dar, poslal jeho syn, aby nás vysvobodil ze hříchu. A jak nás zachránil? Skrze jeho smrt na kříži. Skrze bolesti kříže, který byl jeden z nejhorších způsobů popravy v historii světa. Poslal jeho syna, aby zemřel takový krutou smrt za nás. A Izajáš 53 popisuje, jak Mesiáš přijde a bude trpět za nás. A zemřet jako bránek na kříži za naše hříchy. A Pavel v tomto verši argumentuje z největšího do nejmenšího. Největší věc je, že Bůh poslal jeho syna, jo? No, on neušetřil vlastního syna, ale za nás, za všechny jej vydal, to je největší čin, tak nejmenší je, jak by nám spolu s ním nedaroval všechno. Nebo řečeně toto slovo, všechno je možné číslo, všechny věci. Tak to je nejjednodušší věc. Nejtěžší věc byl poslat jeho syna. Nejmenší věc, nejjednodušší věc je nám darovat ty všechny věci. A jaké jsou ty všechny věci? Ty všechny věci jsou věci, které my potřebujeme, abychom byli úplně posvěceni. Abychom byli oslávení v budoucnosti. Druhý list Petrův 1.3 říká, jeho božská moc nám darovala všechno, čeho je třeba k životu a zbožnosti skrze poznání toho, který nás povolal k vlastní slávě a moci. Tak Bůh nám dává všechno, co my potřebujeme, abychom byli posvěceni, abychom rostli posvěceni. Tak Bůh dělal mnoho, aby nás zachránil a pracuje v našich životech, protože chce nás posvětit, protože jeden den chce nás úplně oslavit, úplně odstranit pozůstatky hříchu od nás a oslavit nás, abychom byli jako jeho syn. A to je, proč Bůh řekl, že nás předem určil, abychom byli připodobněni k obrazu jeho syna. Pak Ježíš trpěl nepředstavitelné bolesti na kříži za nás. Galackým 3.13 říká, že on se stal za nás prokletým. Ježíš podle Lukáše 22 pil kálich božího hněvu na kříži za nás. Proč Bůh by dovolil, aby něco v tomto světě by vzal od nás naše spásení? Proč by Bůh dovolil nějaký hřích, aby ukradl nám naše spásení? To nejde. Bůh poslal jeho syna za nás, jako nás vysvoboditel. Vysvobodil nás z hříchu a dneska jsme jeho adoptované děti. A dále, třetí důvod, proč nemůžeme ztrátit své spásení, je protože Bůh je ten, který nás ospravedlnil. Verš 33. Další řečnické otázky.
kdo bude žalovat na Boží vyvolené? Vždyť Bůh je ten, kdo uspravedlňuje. Tak verš 33, verš 34 jsou právné, legální otázky. Jakoby Pavel stojí v Božím soudním síni a člověk nebo někdo chce nám obvinit, že ten člověk není dost spravedlivý, Bože. Ten člověk udělal ty hrozné hříchy. Jak můžeš přijmout takového člověka do nebe? A Pavel říká, ale hele, počkej, kdo bude žalovat na Boží vyvolený? Když Bůh, vždyť Bůh je ten, kdo ospravedlňuje. Jak člověk může nám, nebo jak může někdo nám obvinit za hříchy a říct Bohu, že nesmíme vejít do jeho království, nesmíme vejít do nebe, když Bůh je ten, který nás ospravedlnil. Bůh je ten, který nás prohlásil za spravedlivého skrze víru. To nemá smysl, že je. Tak, logická otázka, odpověď, nebo očividná odpověď je nikdo. Nikdo. Satan, který je známý v písmu jako žalobce bratru. Už několikrát můžeme vidět v písmu, jak se snažil obvinit věřícím a říct Bohu, že ten člověk není hoden toho spásený. Například Job, pamatíte, jak Bůh řekl Satanovi, jako a co můj služebník Job? A Satan mu řekl podstatně, že jen má bázem před tebou, protože děláš pro ně dobré věci. Jestli hrozné věci se stanou v jeho životě, tak už nebude mít bázem před tebou. A pán Bůh mu dovolil, aby zkusil různé, aby vyzkoušel ho v různých způsobech a víme, že Job zůstal věrný. Že nemohu vzít jeho spravedlnost, nemohu ukrást jeho spásení. Zase Zachariáš, kapitola 3, verš 1 a 2. Vidíme, přečtu ty verše. Potom mi ukázal velekněze Jošuu, stojícího před Hospodinovým andělem a Satan stál po jeho pravici, aby ho obžaloval. Vidíš, že Satan aktivně chce obžalovat věřící. Ale verš 2. Hospodin řekl Satanovi, a tě napomene Hospodin, Satane. A tě napomene Hospodin, který vyvolil Jeruzalém. Což to není poleno zachráněné z ohně. Protože Satan chtěl obvinit člověkovi, ale pán Bůh řekl, ať tě napomene Hospodin. Že Bůh nebyl ochotný přijmout jeho obžalování. Protože ten člověk patří Bohu. Zase můžeme vidět to v Bibli. Lukáš, pamatujete, jak pan Ježíš mluvil s Petrem? Lukáš 22, 31, 32. Pan Ježíš řekl Petrovi, Šimone, Šimone, hle, Satan si vás vyžádal, aby vás vstříbil jako pšenici. Já jsem však poprosil za tebe, aby nezanikla tvá víra. A ty, až se obrátíš, posilni své bratři. Tak vidíme zase, že Satan chtěl vzít, co? Jeho víru. Ježíš řekl, že se modlil. Já jsem poprosil za tebe, proč, nebo co? Aby nezanikla tvá víra. Tak Ježíš aktivně chrání nás před útoky obviněný Satana. A proto Pavel říká, kdo bude žalovat na Boží vyvolené? Na ty, kteří Bůh předem poznal, předem určil, povolal ke spásení, ospravedlnil a jeden den oslávil. Kdo bude žalovat na Boží lidi, na Boží vyvolený? Na ty, kteří Bůh už ospravedlnil. Na ty, kteří Bůh už prohlásil za spravedlivého. Kdo může žalovat na takového člověka?
a logické, očividné odpověď? Nikdo, že jo? Nikdo. Ti, kteří Bůh předem rozhodl zachránit z jeho milosti, budou zachráněni. Skutky 13, 48 říká, když to pohané slyšeli, samozřejmě evangelium, radovali se a oslavovali Pánovo slovo a uvěřili všichni, kteří byli určeni k věčnému životu. Ti, kteří Bůh předem rozhodl zachránit, uvěří. Uvěří a nikdo nemůže je vzít z jeho ruky. Kdo může vyzvat Boha a vzít od něj jeho lidi, za který zemřel jeho syn? Marek učí, že, nebo Ježíš učil, Marek 13.13, a budete všemi nenáviděni pro mé jméno. Kdo však vytrvá do konce, ten bude zachráněn. Vyvolený, ty, kteří Bůh předem určil ke spásení, budou vytrvávat do konce. Jen věřící budou vytrvávat do konce. Ty, kteří Bůh ospravedlnil, ty, kteří Bůh prohlásil jak za spravedlivého, ty lidi nikdo nemůže je vzít z Boží ruky. To je konec diskuze. Protože Bůh už je ospravedlnil. Proto Pavel říká, nestojí za to dále mluvit. Žádné obviněny neplatí, protože Bůh už přičetl těm lidem Kristovo spravedlnost. Musíme o tom přemyslet na chvilku, jo? Že Bůh jim přičetl jeho Kristovo spravedlnost. A člověk stojí před Bohem spravedlivý, ne protože člověk je hoden, ale protože Bůh se oblečil člověka se s Kristovou spravedlnosti. Jo. A proto, Bůh, když Bůh se dívá na člověka, Bůh se nedívá na naši hříchy. Bůh neříká, hele, jsi řekl nějaké špatné slovo. Jsi udělal, to bylo špatné, co jsi udělal. Když se dívá na to, co už bylo špatné, tak to znamená, že tvoje spásný pryč. Já vezmu zpět Kristovou spravedlnost. To není, jak to funguje. Přičetl k nám jednou provždy Kristovou spravedlnost. A Abraham, proč byl ospravedlněn před Bohem? Proč skrze víru. A stojíme před Bohem spravedlivý, nejen protože jsme už spravedliví, stojíme před Bohem spravedlivý na základě spravedlnosti Ježíše, který přičetl k nám. A proto nemusíme se bát, že někdo vezme Kristovou spravedlnost od nás. Nevidíme ani jeden příklad toho v celé Bibli. Nejbližší věc, který možná člověk řekne, je, že a co jídáš? Jo? Ale jídáš nikdy nebyl věřící. A budu o tom mluvit za chvilku. Ale Bůh už nás prohlásil za spravedlivého, za spravedlivý. Tak co říct? Jak uvědění will stick against, co? Nebo jak... Jaké obviněný člověk může říct, který přesvědčí Boha, že jo, víš co, máš pravdu, že tento člověk si nezaslouží nebe. Nikdo si nezaslouží nebe. Jen Ježíš si zaslouží nebe. A jen můžeme vejít do nebe na základě dílo skutky Ježíše Krista, ne na základě naší spravedlnosti. My vejdeme do nebe na základě jeho spravedlnosti. Proto nemusíme se bát, aha, já jsem řekl, já jsem mluvil špatně s manželkou, jestli zemřu v nehodě, půjdu do pekla. Nemusíme takhle žít naše životy, ale jsou lidi, kteří takhle žijou. Neví, jestli vejdou do nebe, protože možná udělali nějaký hřích, možná neví, že udělali nějaký hřích, a proto žijou v nejistotě. Nemají jistotu, jaký vztah mají s Bohem. Pavel učí ty věci, aby lidi takhle nebudou žít. Protože nemůžeš žít směle pro Krista. Nemůžeš být aktivně
nebudeš aktivně evangelizovat lidi, jestli pochybně jsi spasený. Jestli nemáš jistotu, že vejdeš do nebe, jak můžeš mluvit s lidmi a co se stane s tebou a zemřeš, když nemáš jistotu? Pavel chce, aby věřící pochopili jejich stav před Bohem, že je to jedno provždy, jsme spáseni. Samozřejmě můžeme řešit, ztrátit své spásy, ne, ztrátit své spásy. Samozřejmě můžeme řešit a můžeme si zasloužit Boží kázen, ale nemůžeme ztrátit své spásy. Nemůžeme ztrátit Kristovou spravedlnost, kterou už přičetl k nám jedno provždy. A jestli člověk se argumentovat, tak Římanům 6, kapitola, který říká, že pokud kdyby to bylo možné, aby člověk ztratil své spásy, ten text jasně učí, že člověk nemůže to získat zpět. To nejde, to takhle nefunguje. Tak ten třetí důvod, proč můžeme mít jistotu, že naše spásy je na věčnost, je proto, že Bůh je ten, který nás ospravedlnil. A Bůh nevyvolá jeho prohlášení. Je to jednou provždy. A čtvrtý důvod, proč můžeš mít jistotu tvého spásy, je verš 34, to je, že Ježíš je tvoj zastánce. Kdo je ten, který je odsoudí? Je otázka. Kdo může nás odsoudit? Když Kristus, říká vždyť Kristus Ježíš, který zemřel a byl i vzkříšen z mrtvých, je na pravici Boží a přimlouvá se za nás. Tak to není možné, že jo? Tady Pavel v Božím soudním síni ukazuje absurditu pro člověka myslet, že člověk může nám obvinit, když Bůh nás zachránil a slouží jako naše ochránce. Že Bůh poslal jeho syna, aby nás vysvobodil, že Ježíš nás ospravedlnil a Ježíš je teď na pravici nejvyšší místo ve vesmíru a přimlouvá se za nás. Ježíš tam slouží jako náš zastánce. Jak když Satan chtěl obvinit Jobovi a v Zacharii jsme viděli Joshua, tak pan Ježíš stojí jako naše zastance a říká, že už neplatí. A otec se dívá na jeho syna a říká, ale on už zaplatil za jejich hříchy. Už je vykoupil. Už ty lidi patří mému synovi. Jsou moje adaptované děti. Když člověk nebo Satan chce nám obvinit, chce nás odsoudit, tak Bůh se dívá na jeho syna, který je na pravici. A jsou čtyři důvody, proč ty obviny neplatí. Protože Ježíš zemřel. Kdyby Ježíš zemřel za nás a někdo mohl vzít naše spásy, nebo něco mohl vzít naše spásy, tak Ježíš by pracoval proti sobě, že jo? Že zemřel za nás, ale zase musí udělat další věci, aby nás získali zpět. Jo? Že jeho smrt nebylo dostatečné. Dále byl vzkříšen. A proč byl vzkříšen? A tento verš říká, že byl i vzkříšen z mrtvých. Římanům 4:25 říká, on byl vydán pro naše provinění a vzkříšen, proč? Pro naše ospravedlnění. On byl vzkříšen, abychom mohli být ospravedlněni. A je na pravici Boží, což je nejvyšší místo cti ve vesmíru. Ježíš tam sedí jako na svědek a zastanec. A to je přesně, co říká první list Janův 2:1. Moje dítky, toto vám píši, abyste nehřešili. A jestliže by někdo zhřešil, máme u Otce zastánce. Ježíše Krista, spravedlivého. To je náš Bůh. On tam stojí jako naše zastánce, je spravedlivý
A co tam dělá na pravici, říká verš 34. A přimlouvá se za nás. Přesně jak Ježíš se modlil za Petra, kde Satan chtěl ho zničit, tak Ježíš jedná za nás. Ježíš se modlí za nás. Poslouchej, jak Ježíš se modlil za jeho učedníky. Jan 17. Jan 17, 15 až 17. Ježíš se modlil. Neprosím, abys je vzal ze světa, ale abys je zachoval od zlého. Nejsou ze světa, tak jako já nejsem ze světa. Po světě v pravdě, tvé slovo je pravda. Tak, co dále víc může Ježíš dělat za nás? Dal svůj život za nás, ospravedlnil nás, přimlouvá se za nás a slibil, že jeden den nás osláví. Tak proč bychom měli se bát, že můžeme ztratit naše Kristovou spravedlnost? Proč bychom měli se bát, že ztratíme své spásení? Pavel jasně mluví, že to není možné. A příště podíváme se na ostatní verši, na poslední verši kapitoly, verš 35 a 39, kde Pavel hledá všude ve vesmíru. Hledá něco, které může vzít Kristovou lásku, které může nás oddělit od Boha. A Pavel nemohl vůbec nic najít. Ti, kteří řekli, že byli věřící, ti, kteří jednou žili, jako byli křesťané, ale upustili Krista, opustili církev, opustili křesťanství, dokázali, že byli jako Jidáš. Nebyli nikdy spáseni. 1. list Janov 2.19 říká, vyšli z nás, ale nebyli z nás. Kdyby byli z nás, byli by s námi zůstali. Ale to se stalo, aby vyšlo najevo, že nejsou všichni z nás. Tak člověk, který opustí Boha, člověk, který opustí Krista, zabalí Bible a vyhodí Bible, člověk, který opustí křesťanství, je člověk, který nikdy nebyl z nás. Je to člověk, který nikdy nepatřil Ježíši. Člověk, který je věřící, bude vytrvávat do konce. Proč? Protože Bůh už předurčil jejich oslávení. Předem rozhodl nás poznat, potom nás předurčil ke spásení, potom nás povolal skrze kázané evangelie Ježíše Krista, ospravedlnil nás skrze víru a slibil, že nás osláví. A proto Pavel říká, co tedy řekneme. Co dále říct? A potom popsal, proč to není možné, že Bůh to neudělal. Bůh už udělal mnoho, aby nás zachránil. A nejjednodušší věc teď je nás oslávit. A proto můžeme mít jistotu našeho spásení a nemusíme žít v strachu. A ještě jsme nemluvili ani o to, co dělá Duch Svatý v našich životech, aby zachovoval naše spásení. Duch Svatý zapečetil nás, jo, kde jsme uvěřili. A proto nežijeme v strachu, ale žijeme s důvěrou v Božích zaslíbených. Jak jeden kazatel to řekl, kdybys mohl ztrátit své spásení, bys ztrátil své spásení. Protože jsme tak slabí, jsme tak hříšní. Ale Ježíš přišel, aby nás zachránil. A protože nás ospravedlnil, můžeme žít směle. Žijeme s jistotou a žijeme pro Boží slávu. Jak Římanům 8.1 říká, nyní tedy není žádného odsouzení pro ty, kteří jsou v Kristu Ježíši. A v tom můžeme se radovat.
Oče, děkuji ti za tento den, že jsme mohli se podívat na tento úžasný text, že jsi pro nás. Wow, Oče, je to jedno, kdo je pro nás nebo proti nám, kde jsi pro nás. A jsme vděční, Oče, že nás miluje, že jsi nás usměřil sebou. Oče, těšíme se na ten den, až budeme s tebou na věčnost, bez hříchu, bez tohoto hříšného těla, které teď máme, bez pokušení, které jsou kolem nás ve světě. Ale Oče, za tím prosíme, abys pokračoval tvoje dílo posvěcený v našich životech. Používej nás, Oče, abychom pozbuzovali navzájem, abychom budovali navzájem ve víře. Oče, používej nás jako nástroj ve těch rucích, jako posvětit navzájem. Jako železo, ostrý železo, Oče. My potřebujeme tvé slovo, my potřebujeme navzájem a my potřebujeme tvou milost. Protože bez té milosti, bez Krista, není možné, abychom ještě rošli dále do obrazu našeho Pána Spasitele. Oče, prosíme o tvé milost v našich životech, abychom dále rošli duchovně a ve svatosti. A Oče, prosím, jestli je někdo mezi námi, který ještě tě nezná. Oče, prosím, aby se k tobě obrátili dneska. Dneska bude den jejich spásný. A modlím se za ty věci, Oče, jméno našeho Pána a mocného Spasitele Ježíše Krista. Amen.